Ahoj, já jsem Dan ze spolku Automat a dneska vám ukážu, jak se bezpečně naladit na jízdu po kruháči. Čas od času se ve městě nějaký takovej objeví a když jezdím na zkoušku s kapelou, projíždím přesně tím kruháčem za mnou. Pojďme si ho společně projet a objasnit si jeho pravidla. Jedeme uprostřed, aby nás auta nemohly vytlačovat ani objíždět. Zásadní je samozřejmě signál při výjezdu. Po zúžení zase zajedeme ke kraji. Kruháč na jedničku, Peter na zádech, zkušebna přede mnou, tak abych jel